Ahoj, já vás zdravím, tady Petr, vítám vás u dalšího tolku. A já právě koukám na Miloše Zemana a jeho epic split. <laughs> Kdo jste to neviděl, tak se na to podívejte, je to masakr, je to hrozný masakr. A já jsem strašně rád, že jsem si to video pustil, těsně předtím, než jsem se rozhodl, že budu nahrát čtvrtky. A... <laughs> Fakt, já snad to dám do popisku video, ale já na to určitě zapomenu, takže si to najděte. Miloš Zeman Epic Split a mě to hrozně pobavilo, to jsem vám chtěl říct. A jinak, moment, já se musím podívat, koliká je, je to čtvrtek, já se, si to ne, teď neuvědomu. Podle mě je to šesté. Šesté čtvrtek, druhý série, který vyšel uh, 28.11. v 18.30, už po XT, 80., 56., nevím po kolikátý, přesně v Uh, minulý čtvrtek byl hodně kontroverzní. Já jsem si z toho, nebo pokusím se z toho hodně si vzít. Nebudu mluvit o tom, uh, jak nemám čas. Je pravda. Musím dát za pravdu všem těm, kteří to psali. Uh, ač nerad, že je pravda, že někdo to tam napsal dobře. Prostě, že oni to ví, že, že samozřejmě to chápu, že samozřejmě to chápete, že nemám čas, ale že o tom nemusím furt mluvit. je to pravda. Je to pravda. To je, to je fakt, který, když to tam někdo takhle napsal, tak mi to došlo. Takže bych chtěl za tohle poděkovat. V podstatě za to, že jste mi takhle jakoby pomohli v tom něco nějak změnit k lepšímu, je to pravda. Za druhý jsem se rozhodl, že prostě když nebude nálada, tak ty čtvrtky nenatočím. Prostě když na to nebudu mít chuť, tak je točit nebudu. Opět musím dát zapravdu i k lidem, kteří tam říkali, že potom už ty čtvrtky jsou nucený, že to není ono. Já samozřejmě budu rád, budu se snažit natáčet třeba klidně si to přetočit o 3-4 dny dřív abych prostě, když budu mít dobrou nádu, tak natočím čtvrtky, budu se je snažit vydat pořád pravidelně, ale budu se snažit víc jakoby si všímat to, kdy mám náladu natočit nějaký tolk a kdy mám náladu mluvit o něčem zajímavým a normálním a nejenom zrovna si říct teďkon ve středu, tyjo, sakra zítra vydat čtvrtky, jak natočím čtvrtky. Je, je to fakt, takže samozřejmě pokusím se vydat pravidelně, ale už jsem si řekl, že jsem prostě tu hranici toho roku jsem překonal a nemusí to být projednalý, Prostě nebude to teď podmínkou. Podmínkou bude opravdu dobrá nálada na tolk nebo nálada na tolk a takže tak, to jsem chtěl říct. Takže jinak bych chtěl všem moc poděkovat. E, někdo tam psal, že hrotí moc lajky, to si nemyslím. To si nemyslím. Já si myslím, že obecně to hrotí každý youtuber, že každý je rád za ty lajky. A já jsem to tam podával tak, jako že e, prostě budu rád za to, když mi dá like ten, komu se to líbí, jo. Nikdy jsem neřekl, ať mi dávají lajky like lidi, který se jim nelíbí. Teď mi píše Vojtík. A píše mi, hm, jasně. <laughs> Uh, je to proto, že řešíme jeden web, už řešíme strašně dlouho a Vojtík mi s tím pomáhá, mimochodem opravdu asi největší týpek, co, co zvládnul všechno moje blbosti, co jsem si nadiktoval, jinak ten web snad doufám, že už by mě příštího teď měl být nějak venku. Co jsem chtěl říct, byl jsem zauzem na kně, což bylo masakre. byli jsme na... na na na, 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 na. Uh, uh, <laughs> A už bych to neměl hulit, no. to je pravda. Ne, byli jsme na tom na no, Kapitán Phillips a jakože masakr film. Uh, House říkal, že to byl jeden podle mě z jeho nejlepší, nebo říkal, že to byl jeden z nejlepších filmů, na který byl v kině. Uh, asi jo, asi to byl jeden z nejlepších filmů. Opravdu to bylo, ten konec byl úžasný, jakože. Nebudu vám samozřejmě prozrazovat nic, je to, je to v podstatě o tom, co jsem tak slyšel, tak je to podle skutečné události a teď doufám, že nekecám. A je to o tom, že prostě uh, hraje tam Tom Hanks hlavní, hlavní roli, hraje jakoby toho kapitána nějaký lodě, a nějaký dopravní lodě a převáží přes Somálský něco, záliv, já nevím, u, nevím, prostě u Somálska, no a přepadnou i piráti, že jo, tu, tu dopravní loď a prostě o tom to je jakože masakr, jak se jim prostě brání a tohle a víc už mám říkat samozřejmě nebudu ale rozhodně na to doporučuji jít, je to neuvěřitelně super film a hlavně za, asi za 14 dní tuším, že bude uh, olislost nebo něco takového, vše je ztraceno nebo nějak tak, teď se omlouvám, nevím to jméno toho herce, který tam hraje, ale to bude taky velká bomba, na to se strašně taky těším, to bude super film, takže teď toho je strašně moc, tý. a pak bude ten, uh, ještě Vodka, něco Vodka budou dávat, k, k, k Kontra. Počkat, já se mrknu na, na Sinestar, vydržte moment. Je, když jsem vyreklama Sinestar, za to mám strašný prachy. E, co rozhodně musím zmínit, ať vím, že to je třeba od, možná otravný, bude to konzultant. A, ah, konzultant, na no to bych se taky chtěl podívat. E, vím, že to bude otravný, tak je to datár, jakože, no. Jako, sorry, ale musím to prostě říct. E, v, v, my jsme čekali tak trošku, že by samozřejmě většina lidí to podpoří, ale že se najde někdo, kdo to nepodpoří, to je samozřejmě jejich problém. Uh, x lidí tam prostě haní to, že, že že to samozřejmě není povinnost nic dát je to samozřejmě není povinnost, to ne, ale prostě mi přišlo, že opravdu tam byla půlka českého YouTube a už nám to, to je jedna věc a samozřejmě druhá věc je ta, že opravdu chceme udělat radost někomu, kdo to fakt chce. Je, to, je, to, prostě úplně, tohle to jsou asi dva hlavní důvody, prostě, že, že jsme, že jsme prostě si říkali, ty tam je fakt už každý druhý YouTuber prostě ve finále, když někdo vidí, že tam někdo je, tak tam přijde a regne se tam, i když dřív prostě, já jsem to psal u jedno, v jednom komentáři, u jednoho videa, že prostě dřív panovala nějaká elementární respekt a nějaká solidarita a nějaká prostě něco a teď to poslalo se touhle soutěží, mi přišlo úplně do háje, jakoby. Já neříkám, že jsme tam přišli my dva haleluja, každý ať si z nás sedne na zadek, to ne, ale prostě minimálně tam jdeme s nějakým cílem, v, trošku, já nevím, jako nesobeckým, no já nechci ze sebe dělat žádný tyho spasitele světa, já nevím co, to rozhodně ne, ale prostě myslím si, že v tomhletom, v tomhletom směru a ohledně týhletý soutěže, tak, tak si myslím, že prostě stojím si za tím, jak tam jdeme a s jakým názorem a s jakým nápadem v úzovkách tam jdem. Nemůžu si nedovolit zmínit ještě jednoho člověka, s kterým jsem se trošku chytnul v komentářích, protože byl to Tomáš Sudík, tuším, a Tomáš Sudík TV, tuším, že má kanál. A který oh, bohužel, bohužel bohu dík, nebo bohužel bohu dík, teď nevím jak to přesně formulovat, přišel s, nabít, s návrhem na charotu dřív než my, jenže já jsem prostě od House jsme o tom jeho videu nevěděli, uh, takže prostě jsme udělali to nic a tím jsme mu jakoby v úvozovkách vyfoukli tu možnost, vyfoukli tu možnost, teď hodně v úvozovkách to, jakoby, aby v podstatě pro to udělal něco dobrýho on, za což se mu jakoby i tímto omlouvám a chci mu tímto vzdát i respekt, že, že prostě byl jeden v podstatě ze, ze tří lidí, když to takhle řeknu, který, to chtěl dát někoho jinému na ne sobě. Jo. Ono je fakt strašně jednoduché říct, že něco potřebuju a že strašně jsem na to špatně a tohle. To si prostě to přijde každýmu kdo není milionář. Prostě. Mně taky nepřijde, že jsem na tom finančně úplně super. Prostě to nepřijde nikomu, to je normální. A každý, každý si myslí, že něco potřebuje, každý má dluhy. Já mám taky dluhy, já mám dluh 1 250 000 na byt, v, v chceme dělat rekonstrukci za 350 tisíc, žena chce jít prostě na dovolenou, co mi jde minimálně na 4 pětky a prostě každý má dluhy, každý má výdaje a každý by potřeboval peníze, každý, každému by se to prostě hodilo. A je strašně jakoby sovětský, nechci říct, že je to špatný, ale jako by říct, ty jo, ale mně se to prostě hodí, já to potřebuju a tohle a tamto. To prostě jo, ale prostě každý to potřebuje. Jo. A nechci tím urážet niko, ani náhodou, možná, že to tak z toho videa vyznělo, že se navážíme do ostatních youtuberů, ale není to tak. Ať se tam klidně registrují, mě prostě Jenom prostě mrzí to, jak prostě, když už tam nějaký youtuberi byli, takže se tam pořád registrovali další a další. To byl taky jeden z důvodů, proč jsme se tam regnuli, že jo? Protože prostě Nevím, prostě přišel nám to takový už jako hodně, hodně nějaký lavinový efekt a, a takže tak, nicméně, co jsem chtěl říct, ještě je to, že taky, mimochodem jsem koukal na video s, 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 s. já dneska budu, dneska bude video talk normálně o, o videích jenom. Koukal jsem na video teď s Macurou a Richtářem a to je taky hodně všivný, to si taky puste. Ale co jsem chtěl říct je, že na webu v občas teď jsem se rozhodl, že budu sdílet takový jakože zajímavý video a budu tam vždycky k ním psát nějaký komentář, protože mi to přijde hrozně fajn takhle jakoby vyjádřit se nějaký video. Sdílel jsem tam úplně epický video, nebo mě se strašně ty video, co tam, vždycky, když tam nějaký video sdílím, tak to je opravdu něco, co se mi opravdu skutečně fakt moc líbí. A první jsem tam sdílel toho týpka, jak se tam prostě ochočil nebo vychoval nějaký lvy a prostě fakt se tam mazlí v úvozovkách s divokým lvama, což je masakr neskutečný. A, to, a druhý video jsem tam sdílel včera nebo předevčírem, pro vás asi předevčírem. A to bylo video, to bylo video, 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 jo vím, ten, uh, toho horolezce, který je les bez jištění. jakože masakr, 120 metrů vyleze bez zjištění za 4,5 minuty neskutečný frér, on teda bohužel na to potom doplatil, že takhle jako riskoval a že žil tak, jak žil. Právě proto jsem tam dal i třeba komentář z Wikipedia, aby to nebylo jenom o tom, že tam sdílnu video, ale abyste třeba i něco krátkého si tam mohli přečíst. A dneska jsem viděl neskutečný video, který musím hned zítra, v podstatě pro vás dneska jsem ho určitě sdílal na webu, takže se mrkněte na můj web pedrosgame.cz a určitě tam bude to video o base jumpingu nebo o takový jako, a je to i jako s povídáním, je to strašně pěkně udělaný, strašně krásně natočený, pěkně nadobovaný, Prostě pecka, jako neskutečná. A fakt, já bych chtěl, prostě, chtěl bych to zkusit. No, škoda, že prostě se mi to není dovoleno doma, no. to se nedá nic dělat, ale píšeme ještě ROLEK na Skype. Dneska to bude hodně uvolněný talk. ale tak co bude zítra, čtvrtek, nebo tě ten poslední, člověk odradil? Tak tady máš odpověď, tak uh, tak já budu napíšu, dozvíš se to zítra. Dozvíš. Uvidíme. Ne, uvidíme. Uvidíme. Smiley. Tak. <těk> tak, to možná ani nevíš, že zrovna to. Uh, jinak, co se týče videí, tak jako zmíním, že samozřejmě jsme tam, jsme, jsme, udělali tu charitu od posledních čtvrtků, že jsem vydal dva hardkory, už, to, už se to blíží ke konci. Uh, nebudu řešit tolik ty lajky, ať taky vyhovím někomu. Samozřejmě ono se nedá zavděčit všem, že jo. Prostě mi to nepřijde úplně abnormálně, nenormální, abnormálně, nenormální. Ale to je jedno. Vydal jsem dva hardcory a já si myslím, že už se fakt blížíme ke konci. Jinak mám přetočený dva díly Minecraft Let's Play, můžu vám to takhle říct, kde budeme hledat hledat uh, takový speciální 17 je biom. Nebudu vám říkat, jak to dopadlo. To, že jsou dva, už jsem vám dost prozradil, že v tom prvním to nenajdu. A Takže tak, no. Uh, to je ohledně kanálu. Jinak strašně mi přijde, že mi rostou odběry, ale ukrutně. Já jsem se díval na social be, já jsem trošku stejně jako Gogo na tomhle. Gogo to tuším říkal v nějakém tom videu 25 faktů o mně, že je závislý na YouTubeových statistikách. Já taky. Já jsem do toho normální magor. A já tak denně čeku 4x, 5 x prostě statistiky YouTube. A aktuálně prostě v průměru za poslední měsíc, za posledních 30 dní mi přibylo 13,5 tisíce fanoušků. Takže to je neskutečný raket, rak, neskutečný raketman neskutečná raketa, strašně moc a strašně vám za to děkuju. Je to v průměru 460 lidí denně. To je masakr prostě. To je podle mě nejvíc, co mi kdy jakože přibývalo. Nejsem si teda úplně jistý. Já tady touto. Jo, tady mi přibylo ne. Tak v lednu 2013 mi přibylo za měsíc 14 tisíc, no tak to je o něco víc. Ale i tak, prostě jsem vám strašně vděčný je vidět, že teďko jak to nějak tak dělám, tak to dělám správně. Jo, jinak natočil jsem mafii, natočil jsem mafii, takže na to se můžete těšit na extrémní jízdu. Bude to poměrně krátký díl, za to se už dopředu omlouvám. Ale teď jsem zapnul fraps, tak doufám, že se nic nestane z Audacity. Ne, 11 minut nahráme. Jinak dneska jsem byl na schůzkách, byl jsem na schůzkách v Praze. A co to dělám? Na schůzkách v Praze ve Smečnu jsem byl, jestli tam někdo třeba náhodou není. A ještě jsem byl, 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 byl v Jesenici u Prahy, tak třeba náhodou nějaký nějaký posluvač tam ocet, tak jsem tam dnes byl. A přijel jsem domů v 8 večer, aktuálně 11 večer, já to prostě musím říct, musím si postěžovat aspoň trochu, jakože, a nebudu říkat, že nemám čas, měl jsem fakt přísahám bohu, že jsem měl upřímnou chuť. Přemýšlel jsem nad tím. Já jsem, já jsem od desítě na kompu a hodinu jsem přemýšlel, jestli to mám natáčet nebo ne, tak jsem čekal nějaký video, a tohle tamto občas jsem prohodil nějaký na Facebooku, něco a nakonec jsem se rozhodl, že jo, že na to mám chuť, že to chci natočit a že tak prostě tak. No. Já si každopádně nevím, co mám ještě víc říkat, jakože, protože se to za stolik, za stolik jakože v tomhle týdnu neudálo. To kino bylo fakt super, no. To kino bylo super, ale. Jakože nic víc, no. Jo, vím co, vím co, dneska jsem koukal na fotbal, kolik dopad fotbal, moment. Vím, že jsme dali úžasný gol jako Viktorka, jako Viktoria Plzeň. Odvaha na půdě City nestačila, Plzeň pikala zadíry v obraně a množství promarněných tutovek. 4-2, ale krásně, dva goly, dobře, dobře, je dobře, dobře. Tak jo, jako já jsem viděl kousek prvního poločasu a bylo to docela fajn, bylo to docela fajn. A takže tak, no, takže tak. Uh, nic, hele, já to, já to nebudu natahovat uměle, aby to bylo delší, prostě to budu dělat tak, jak mě to baví, jak mi to přijde na hubu v úvozovkách, takže, takže, za to se jakoby v úvozovkách můžu, proč furt říkám v úvozovkách, sakra, prostě takže tak, tak, <laughs> a ne jinak. Uh, já vám děkuji za, za poslech, doufám, že vás tenhle tolik bavil. Uh, pokud ano, rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. A pokud bude nálada a pokud bude čas, tak uh, se uslyšíme i za týden. Takže jo, díky moc, mějte se fajn a těším se příště. Ahoj.